Erste v pololetí, myslím, že docela potvrdila ten dobrý start do roku 2010. Ona popravdě řečeno klesla, teď myslím, kurz akcie klesl bezprostředně po těch výsledcích. Myslím, že to bylo hodně spojené s tím, že Erste na rozdíl třeba od komerční banky, díky tomu, že je exponovaná v širším regionu, tak vytváří v uvozovkách stále stejné množství rezerv na ty špatné úvěry. Ten pokles je tam menší a na rozdíl třeba od komerční banky, tam vidíme, že jaksi podíl těch špatných úvěrů nebo ztrátových úvěrů přece jenom vzrůstá, čili ještě se nenachází na tom maximu. Byť třeba kapitálová přiměřenost vypadá dobře a Erste stejně jako jiné banky evropské prošla těmi zátěžovými testy poměrně dobře. Co se týče kurzu akcí Erste, tak my jsme si představovali a nastavovali tu cílovou cenu na 3 měsíce, někdy na přelomu června a července zhruba na 28 euro, což je v přepočtu řekněme někde mezi 750 korunami. To v celku jak se vychází, ale ono strašně záleží i na jak dlouhém horizontu, jak si tu společnost člověk hodnotí. Ten potenciál v tuhle chvíli si myslím, že je mnohem větší, jak si z hlediska delšího může se blížit, tak tam to oceňujeme skoro až 40 euro, řekněme v ročním a delším horizontu. Nicméně buď teď z toho krátkodobého hlediska bych asi nakupoval, až když by cena klesla po těch 700 korun a nepřeháněl bych to s těmi nákupy.